co žádáš? O zemi. Ano, ano. Budíš. Pravdu, budíš. Ano. Pravdu, vykonám to. Stavím. Ano, ano. Pravdu, vykonám to. Ano, vykonám to. Stavím. Stavbu. Stavím. Jsem připraven. Plovím je. Co žádáš? Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Žádáš. Ano. Co žádáš? Jsem připraven. Žádáš. Jsem připraven. Pravdu, ano. Vykonám to. Jsem připravena. Žádáš. Pravdu dík. Ano. Jsem připravena zvěř. Ano, pravdu, ano. Budíš. Pravdu. Ano. Lovím zvěř. Jsem připravena. Žádáš. Čepu dřevo. Zdáš Bůh. Lovím zvěř. Jsem připravena. Zbírám. Co žádáš? Ohru zemi. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Zdař Bůh. Čepu dřevo. Žádáš. Čepu dřevo. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Jsem připraven. Stavím. Zbírám. Ano. Stavím. Ano. Robím dolů. Co žádáš? Zdař Bůh. Zbírám. Jsem připravena. Ano, vykonu. Robím dolů. Co žádáš? Ano. Pravdu díš. Čepu dřevo. Čepu dřevo. Štěpu dřevo. Z
Stáš bůh. Sbírám. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Ano. Stavím. Stavím. Jsem připraven, žádá. Sběra. Stavím. Stavím. Žádáš, stavbu. Pravdu díš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připravena. Budíš. Stavím. Jsem připravena. Pravdu díš. Stavím. Ano. Vykon ano. Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Robím dolů. Co žádáš? Stavím. Žádáš, stavím. Stavbu, pravdu díš, štěpu dřevo. Ano, stavím. Stavbu, stavím. Žádáš, ano. Žádáš, budíš, štěpu dřevo. Dřevo. Ano. Stavím. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Žádáš. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Budiš.
Stavím. Zdařbu stavím. Co žádáš? Stavím, stavím. Zdař Bůh, stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím, stavím. Stavím. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím, stavím. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. K vašim službám. Ve jménu hospodina. Vykonaj, ano. Stař Bůh, čepu dřevo. Dobím dolů. Ano, jsem připraven. Víš. Stavím, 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 stavím. Žádá, vzudíš. Stavím. Vašim službám. Ano, zajistíš, ano. Zajistíš. Ano, stavím. Jsem připravím, stavím, stavím. Štěpu dřevo. Ve jménu hospodina kráčí. Co po mně žádáš? Ano. Stavím, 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 stavím. Jsem připraven, stavím. Ve jménu hospodina. Co žádáš? Stavím, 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 stavím. Ve jménu hospodina. Jsem připravena. Stavím, stavím. Co po mně žádáš? Ano, již kráčej, ne? Zajistě, vaším výkonám. Zajíš kráčej, vykonám, zajistě. Ano. Stavím, budíš. Stavím. Stavbu zbírám. Zdař Bůh, jsem připravena. Čepu dřevo, dobím v dolu. Jsem připraveno. Jménu hospodina. Zdař Bůh. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Stavím. Ano, stavím. Stavím. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Ano, ohři zemi. Ano. Co žádáš? Stavím. Ano, čepu dřevo. Stavím. Ano, co žádáš? Ano, jak žádáš? Rozumím. Žádáš. Jsem připraven. Ano. Stavím, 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 stavím. Zdař Bůh, ano. Vykonám to. Ano. Stavím, stavím. Vaši přikazujem, žádáš, rozumím, žádáš, rozumím. Ano, stavím. Zdař Bůh, jsem připravena. Ano, pane, ano. Vaším službám, žádáš. Ano, pane, žádáš. Rozumím, žádáš. Co přikazujem, žádáš. Vaším službám. Co přikazujem, ano, rozumím. Do útoku. Žádáš, stavím. Ano. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, rozumím, ano, pane. Do útoku. Rozumíš, žádáš. Rozumím. Do útoku.
Žádáš. Do zbraně. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Jsem připravena. Vykonám to. Stavím. Stavím. Co žádáš? Budíš. Vykonám to. Dobím dolů. Vaši služba. Ano. Bojujme. Zbraně. Co žádáš? Vykonám. Ano. Vykonám to. Stavím. Co říkáš? Ano, rozhodujme. Ano. Ano. Stavím. Stavím. Vaši dělá. Ano, žádáš. Ano, rozumím. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Stavbu budíš. Ano. Pravdu díš. Stavím. Stavbu budíš. Ano. Pravdu ano. Díš. Stavím. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Vaši služba. Ano. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Ano, pane. Žádá. Bojujme. Co žádáš? Dolu. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádá. Do zbraně. Ano. Ano, pane. Žádá. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Ano. Stavím. Rozumím. Žádáš. Jsem připravena. Stavím. Stavím. Ano, stavím. Služba. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Ano, přikazuješ. Rozumím. Ano, rozumím. Co žádáš? Ano. Stavím. Ano. Stavím. Žádá, stavím. Stavím. Ano, stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Ano, stavím. Žádá. Stavím. Vykonám to. Ano, pravdu. Ano. Ano, pane. Jsem vykonávena. Stavím. Zdař Bůh. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Ano. Ano, pane. Ano. Jak žádáš? Jsem připraven. Vykonám to. Dobím dolů. Štěpu dřevím dolů. Zdař Bůh. Ano. Budíš. Stavím. Vaši služba. Cože? Vykonám. Stavím. Co žádáš? Robím dolů. Co přikazuješ? Ano, jak pane. Žádá. Ano, jak pane. Žádá. Rozumím. Žádá. Stavbu. Stavím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano.
stavím. Ano, pane. Žádáš. Ano. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Co přikazuješ? Ano. Vaši ano. Rozumím. Ano, pane. Ano, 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 bojujme. Ano, pane, žádá. To probím v dolu. Ano, jsem připraven v dolu. Žádá. Přikazuješ. Ano, pane, ano, rozumím. Ano, ano, vykonám. Co žádá? Zdaš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Ano, pane. Rozumím. Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Ano, vaším službám. Rozumím, jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Žádáš. Ano, robím. Co žádá? Ano, šepu dřevo. Jsem připraven. Ano, budíš. Pořu zemi. Ano. Ano. Vykonám to. Ano, ano, pane. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Zdař stavím. Robím dolu. Jsem připraven. Vidíš. Stavím. Zdař stavím. Jsem připravena. Pravdu. Ano. Stavím. Ano, ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Přikazujeme. Ano, pane. Ano. Ano, pane. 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 Jsem připraven. Vykonám to. Ano, rozumím. Žádá. Ano, pane. Ano, bojujme. Ano, co žádáš? Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Stavím. Štěpu dřevo. Ano, budíš. Pravdu. Ano. Stavím. Žádáš. Ano. Ano. Jsem připravený. Stavím zemi. Ano, rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Ano, rozumíš. Stavím. Co žádáš? Dáš bůh zemi. Stavím. Ano, šepu dřevo. Vykonám to. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Stavím zemi. Ano, pane. Ano, ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Ano. Rozumím. Jsem připraven. Ano. Ano, bojujme. Ano. Bojujme. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Jsem připravena. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, jak rozumíš? Ano, pane. Ano. Ano, ano, pane. Tak už. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven.
Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Bojujme, ano. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Stavím. Jsem připraven. Vykonám, ano. Pravdu díš. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Do útoku. Jsem připraven. Ohřu zemi. Stavku, šepu dřevo. Ano. Žádáš. Vykonám to. Ano, budeš. Stavím. Ano. Co přikazuješ? Vaším službám, ano. Co přikazuješ? Ano. Vaším službám. Bojujme! Co přikazuješ? Jak ano, žádáš? Ano, jak ano, rozumím. Vaším službám, ano, ano, rozumím. Ano, žádáš. Zdáš Bůh, co žádáš? Vykonám to. Opravuju. Jsem připravena. Co žádáš? Vykonám to. Čepu, ano. Ano, rozumím. Jsem připraven, Star Bůh. Ano, budeš. Štěpu dřevo. Ano, rozumím, ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Co žádáš? Ano, stavím. Ano. Služba. Co žádáš? Ano, služba.
Ano, pane. Vaším službám. Vaším službám. Jsem připraven.